jsou schválně, najdeš se tím pojem, hledej, jo, hledej. Hele, hledej. Co by to mohlo asi tak být, hele? Máš pravdu, člověče, tak pojď. Vlezeš tam? Tam přijímuje mě. Budí bohý, jak si mě. Prkní, prkní, jo, jasně. Máš pravdu, prkní, prkní. Co je? Jsem sláv. Tak, super. Hlava mě pálí. Tak, a teď se musíš pohnout až dolů. Já! Já! Prosím, panu se menší má ještě... Skvělý, zaďu, tak máčkej se tam na Jiru, hele. To je hlavnostní. To je auto pro zabijené. Mám ti dám za ten kutu, nebo se vůbec nedá. Šoupni se Kýrovi, hratové. Šoupni se Kýrovi, tak. Krom ti dám zlaté trupy, nebo se zarůstá bousem, každou se jednou slyší. Peťo, ahoj! Ahoj, Peťo! Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil čapku. No neboj, čapku si vem na hlavu. Chlape, no ne, ne, viděl jsi holky, jak jeli? No. Tak. Ušetřím na nový Velorex Čínový, mají ho tu sexu práce. Děvčata bezpečně zaberou konečně turmovou úloví snáze. Úspěch jsem neměl, když jsem měl starý hádráka zvaný. Když byl vždycky čistý a dobře zátoutovaný. Už vidím bezděčně, jak se to bezděčně děvčata přede mnou plání. Mám jen strach, že se mě po dešti příšerně Velorex džínový srází. Thank you.
úspěch jsem neměl, když jsem měl starý hadráta smálý. Dobrý, Máro, jaký to bylo? Čistý a dobře zaplatovaný. Dobrý, jaký to bylo, Petru? Jaký to bylo? Bezpečně. Dobrý to bylo, nebál jsi se? Nebál. Bezpečně. Kladé. Peťo, dobrý, jaký máš dojmy? Pepiku, jaký to bylo? Příšerně, Velorex, Čínový, Strází. Spití můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě, jsem o zlaté hroudě, já nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej lásko má stín. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Tak zarůstám bousem a vlci už jdou sem, už slyším je vítr blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že stloukám.